Reakce Bruna Gröninga na protisíly. A opět zákaz lidem pomáhat a léčit je. Něco takového by se nikdy nestalo, kdyby se o to lidé zajímali již dříve, o mé konání a působení. Nejsem zvyklý se s lidmi hádat. Nikdy se nebudu na nikoho zlobit, může podnikat, co chce. Takového člověka je mi líto. V posledních dnech jsem se tam, čili v Bayfeldu, dověděl, že již byl podepsán zatykač na Gröninga. Ale abych vás uklidnil, můj tamní advokát mi sdělil, že se k němu doneslo, že ten, kdo to podepsal, mnoho nezískal. Ne, když ten zatykač podepsal, tak mu ruka znehybněla a zůstala tak až do dne, kdy jsem se tam sám znovu objevil. Tím vám chci říci, že to nejsem já, ne, že náš Pán Bůh je vše. Od jak živa jsem lidem říkal, že stojím pod Boží ochranou. A když přijdou všichni ti zlí lidé, chci říci, že nejsou schopni mi nějak ublížit. A kdyby to některý z těch ďábelských lidí přece jen zkusil, tak nebude mít úspěch. Tedy já sám proto nic nedělám. I dnes přeji svému úhlavnímu nepříteli jen to nejlepší. I v tomto ohledu jsem příkladem tím, že dokonce svému největšímu úhlavnímu nepříteli podám ruku, pokud je ochoten jít Boží cestou. Já sám mu jako člověk odpustím, ale zda a jak dalece mu odpustí Pán Bůh? To já proto ani proti tomu nemohu nic říct. Jako člověk mu mohu odpustit. V podstatě není nic, co nenávidím. A v tomto případě ani žádného člověka. A do dnešního dne jsem i svému největšímu úhlavnímu nepříteli přál jen to nejlepší. Říkám, milujte své nepřátele. I já miluji své nepřátele. Pouze jedno musím ale udělat, a to, že na ně musím upozornit, aby každý věděl, kdo jsou. Jsem na to velmi hrdý, že i dodnes ještě svým úhlavním nepřátelům stále přeji vše nejlepší a že tomu tak zůstane i v budoucnu. A říkám, že se na nikoho z těchto lidí nezlobím, protože opravdu právem musím říci, o Pane, odpust jim, neboť oni nevědí, co dělají. Neboť tito zlí lidé slouží zlu, mají zlo v sobě a nechali tomuto zlu volnou ruku. Nejenže zlo mluvili, nejenže je psali, a mnozí z nich dokonce přešli i k činu. Ale na nikoho z nich se nezlobím. Nechci vyzývat k revoluci. Čehož jste se snad již ve skrytu obávali? Ne, to neexistuje. Nevyvolávám nenávist. Neprovokuji vás. Ne, volám vás k Božímu pořádku. Lidem věci objasňuji. Považuji to za správnější, než kdybych s lidmi měl se přijít a hádat. To nemám zapotřebí. Nevyvolávám nenávist, neprovokuji vás, ne. Pouze vás volám k pořádku. Říkám pouze pravdu, nic víc, a nikdo ode mě nemůže nic vyžadovat, stejně tak, jako mi to nemůže zakázat. Často ke mně přišli výslovní nepřátelé a chtěli uzdravení. Chyběly jim ale jakékoliv vnitřní předpoklady.
Nebyli proto zralí a nebyli hodni uzdravení. Potom hledali tím spíše důvody proti mně a uchylovali se o to více ke lži. Nezřídka ale dostali uzdravení, dokonce co by mí nepřátelé. Ještě jednou, milí přátelé, i vašim bližním, i těm, kteří mě ještě nemají rádi, i těm, co mi nadávají nebo mluví o Gröningovi špatně. Vyřiďte jim, prosím, ode mě opravdu milý pozdrav a řekněte jim, aby dál nadávali, dokud se zla nezbaví. Nezlobím se na ně, na nikoho. Ani vy se na ně nezlobte. To vám chci říct jako to hlavní, že když se na svého bližního zlobíte, tak tím sem již vnášíte zlo. Proto se na nikoho nezlobím. Proč se na ně zlobíte vy? Na nikoho se nezlobit, přátelé. Zlobit se znamená, že jste přijali zlo a to je již ďábelské. Toho v budoucnu zanechte. Tak ode mě, prosím, vyřiďte opravdu srdečný, milý pozdrav. Přeji vám vše dobré a nashledanou. Můj boj zlu, můj život Bohu. Jak vypadá opačná strana, že existují, existovali a i nadále budou existovat lidé, kteří vynakládají veškeré úsilí, aby proti mně bojovali. A sice z jednoduchého důvodu, což je vám asi také dobře známo, že jsem vyhlásil boj kšeftařům. Způsobili to lidé, kteří věřili, že jim vezmu obživu. Proto si mysleli, že proti mně musí bojovat. Vynaložili velké úsilí, aby mě dostali za mříže. A bylo tomu tak ještě před několika málo dny, že se nestyděli o mě říkat špinavosti, jen aby proti mně vší silou bojovali. Při svém posledním loučení jsem tady lidem oznámil, že vás na ně upozorním. Dnes ještě ne. Vím, že se tito lidé již dnes stydí, že šli tou cestou a že proti mně bojovali. Dříve jsem jim říkal, tu smyčku jste si uvázali sami a nyní se snažte z této smyčky dostat. Ukázal jsem jim, že se žádných lidí nebojím, ať přijdou s čím chtějí. Bojím se pouze jednoho a tím je a zůstane náš Pán Bůh. Také vám všem musím sdělit, že jsem vynaložil veškeré úsilí, abych lidem pomohl, abych lidi uzdravil. Nezalekl jsem se žádné cesty, nestaral jsem se o jídlo ani o spánek. Nepotřebuji spánek, nepotřebuji jídlo. Potřebuji pouze jediné, pracovat a pomáhat lidem, lidi uzdravovat. Westfalsko, Herford, to už je pro vás pojem, dokonce i tam proti mně, mohl bych téměř říci, až na nože bojovali. Jedna šikana za druhou. Přesto jsem toho nenechal a pomáhal jsem lidem, jak na běžícím pásu. Před několika málo týdny jsem se vytratil z anglické zóny, kde jsem to nemohl přenést přes srdce, že bych nemocným nepomohl. Jezdil jsem od domu k domu, navštěvoval nemocné a uzdravoval je. Pak se mi doneslo, že se našli doktoři, kteří si dovolili říci, jestliže ten Gröning ještě pořád uzdravuje, tak je zralý na kriminál.
A přece jsem se tím nenechal vykolejit. Pokračoval jsem jako na běžícím pásu. V posledních letech jsem natrefil na lidi nejodpornějšího druhu, jaké jsem předtím ještě nepoznal. Myslím tady přitom na ty, kteří vystupovali jako mý manažeři a kterými jsem byl sám od roku 1949 až do roku 1955 obklopen. Písemné důkazy proto jsou v mém vlastnictví. Tento druh lidí uměl pracovat tak rafinovaně, že ani úřady neměly a nemají možnost je usvědčit, a že to tedy zůstává na mě, abych se před restrikcemi, intrikami těchto lidí chránil a zakročil proti nim. A stojím si za vším, co tady vytáhli mí nepřátelé, kteří by naložili veškeré úsilí, aby mě nějakým způsobem odklidili z cesty. To se jim nepodaří. V době, kdy jsem tady nebyl, jsem byl vždycky mezi lidmi a mohli byste na prstech spočítat hodiny, kdy jsem spal. Na pěti prstech byste mohli spočítat sousta, která jsem během těchto dní snesl. Která jsem během těchto dní snědl. Obejdu se bez jídla, obejdu se bez spánku. Ale jednoho se nevzdám a tím se cítím být povinen pomáhat lidem. A neustoupím tady ani o milimetr. Má cesta jde dál, ať přijde, co chce. Pán nechtě při mě. Řeknu vám tady otevřeně, že se ničeho nebojím. Pán Bůh je při mě. Stejně tak vám také musím sdělit, že tyto poměry, jaké dnes vládnou, už nemohu déle trpět. A dokážu na tyto špinavosti odpovědět. Dnes jsem tady již odkryl jednotlivé drobné skutečnosti. Jsem schopen postavit se proti každému zlu. Zde existovali lidé, kteří si tu cestu vylhali. Pouze něco řekli a potom navenek vystupovali s tvrzením, že to neřekli oni, nýbrž, že jsem to řekl já. Nic si z toho nedělám, já zůstanu při pravdě. Světská místa jsou proti mně, za to se ale tyto lidi nelze zlobit, neboť oni žijí ve vlastním já a za něj bojují. A právě proto, že najednou na světě existuje člověk, který pracuje nezištně, ne pro sebe, nýbrž aby pomohl lidem, tak mu tito lidé nerozumí. Zahanbující na tom je, že když tu existuje člověk, který lidem přináší pomoc, že mu to ještě zakazují. Není to má vina, není to ani vaše vina. Co mám dělat a co mám nechat být, to vím a ze své cesty jsem nesešel. Řekněte mi, kde je psáno, že lidé mají právo mimo činnost, když pomáhám lidem, zakázat. Po celé 3 roky jsem působil veřejně. Pouze pomáhal lidem a dělal je šťastnými a zdravými. 3 roky si lidé nejodpornějšího druhu na mém působení mastili kapsu. 3 roky se lidé snažili mě udělat nešťastným. 3 roky se lidé snažili mě přivést k pádu. 3 roky vydrželi lenoši, neumělové, kšeftaři a gauneři proti mě bojovat všemi prostředky. Každý prostředek jim vyhovoval. Největší lži, pomluvy, obvinění, vydírání a mnoho dalšího si vycucali z prstu, tvrdili to a veřejně šířili.
Ale, milí duchovní přátelé, měli bychom upírat naše působení všem těm, kteří ještě hledají, kteří jsou na cestě k našemu dílu a také ke mně. Nemusíme občas ukázat, že jsme tady a že aktivně bodujeme. Nemusíme i protivníkům, veřejným i tamním soupeřům jasně ukázat, že jsme v naší činnosti vytrvalí, aby poznali, že jejich často přihloupé a negativní jednání nakonec nenese žádné ovoce a žádné požehnání. Stálo to 5 let tvrdých a ukrutných bojů, než jsem své, respektive naše nepřátelé vylákal a přitom co nejpřesněji studoval. Opravdu již neexistuje žádné nepřátelské místo, které by na mě neutočilo. Všichni po mně házeli svou vlastní špínu, když jsem procházel kolem cesty svých nepřátel. Také mi nezbylo nic jiného, než prolomit ochranný řetěz zla. Zpět už to nešlo, pouze vpřed, zhůru, aniž bych se přitom unavil. Nikdo mě nemůže nutit, co činím, musím činit, protože mi to přikazuje mé nitro. Bruno Gröning řekl na jedné hodině společenství koncem roku 1950, dnes je tady policie. Potom přímo k jednomu muži, no, ten muž řekl, ano, jsem policista, nejsem tady služebně, proto jsem také bez uniformy. Nýbrž kvůli svému dítěti jsem tu. Bruno Gröning řekl, ano, to je pravda, a váš malý vám poběží naproti zdraví. Zapamatujte si přesný čas, je 2:15. Pokud mě kvůli tomu chcete zatknout, tak vám řeknu, žádná pouta ani okovy nejsou tak silná, abych je nemohl rozlomit. Žádná vězeňská zeď není tak silná, abych jí nemohl projít. I kdyby mě roztrhali na 1000 kusů a zakopali hluboko pod zem, uzdravování půjde dál. Tisk. V těch několika dnech, kdy jsem byl pryč ve Frankfurtu, byli tam i novináři. Ještě dříve, než jsem byl na místě, se tam dostavili s maximální důvěrou. Novináři se tam dostavili s maximální nedůvěrou. Ale několik málo slov ode mě je postupně přesvědčilo, takže řekli, ano, když vás teď uvidíme, získali jsme úplně jiný dojem. Obětoval jsem celou noc a objasnil jsem jim všechno, jak se proti mně bojuje. Obětoval jsem druhou noc, abych jim dosvědčil, co všechno se stalo. Je pravda, co se psalo v novinách, že jsem uzdravil 99 ze 100. To znamená, vlastně ne já, nýbrž oni přijali uzdravení, které šlo přes mé tělo. Právě jste slyšeli z úst upřímného, čestného novináře, co za špatné lidi pracuje na tom, aby to dobré, to velké boží dílo zničili. Vynakládají veškeré úsilí, ale vůbec se není čemu divit. Na začátku jsem zde měl tiskovou konferenci a tito lidi prosil, aby mě podpořili, to znamená, aby lidi pravdivě informovali. Existují jednotlivé špinavé plátky, které vynaložili veškeré úsilí, jen aby otrávili lid špinavými slovy. Proto tady dnes byla svolána tisková konference, která byla hojně navštívena. A doufám,
že již ze strany tisku nebudete muset číst takové nesmysly a žvásty, jak vám je servírovaly jednotlivé noviny. Doufáme, že nyní již k tisku nemusíme mít nedůvěru. Ne, i jemu chceme věnovat důvěru, pokud bude přinášet pravdu. Navázal jsem také styky s lidmi od tisku, kteří ještě mají jasný, zdravý rozum a kteří se také stydí za tyto laciné žurnalisty, co se snaží vydělat peníze jakýmkoliv způsobem. Těm je jedno, jestli se nemocný uzdraví, nebo jestli si zdraví, udrží nebo ne. Hlavní pro ně je, aby si vydělali. Zde tento pozemek nám dal k dispozici jeho majitel, pan Harvard. On byl první, kdo mi udělal tuto velkou nabídku, když řekl: ovšem, co tady vidíte, co je v mém vlastnictví, můžete rozhodovat, můžete tím disponovat. Jménem všech nemocných děkuji tímto panu Harvardovi za jeho velkorysost, že nám vyšel vstříc. Noviny, tisk, ty toho tolik nepochopili a ani nechtěli pochopit. Něco tu a tam zaslechli a mysleli si, že mohou napsat to, co si mysleli. Stejně tak zde chci uvést jednu z prvních zpráv tady v Mnichově. Totiž, že mě pak pan Harvard pozval do svého hotelu na sklenici piva. To jsem přijal, a sice proto, že on vyšel vstříc všem nemocným, takže jsem nemohl odmítnout. To bych nikdy neudělal. Nebylo to pro mě, nebylo to proto, abych si vypil lok piva, ne, ale abych mu prokázal dík za to, že nám dal k dispozici svůj pozemek. V článku stálo: Gröning v nočním baru. Možná, že jsem i tancoval. Ale musím vám říct jedno. Gröning už si nesmí nic dovolit, tak, jak jsem řekl. Již nic nejím, anebo jen velmi málo. Ani nepotřebuji spánek. Takže tam také nemusím sedět, abych uhasil svou žízeň, abych prokázal svůj dík. Nedopřáli mi ani to, když jsem jednou byl v Hamburku a jedno nemocné dítě mě prosilo, abych snědl kousek koláče. Jel jsem kvůli tomu dítěti z Herfordu do Hamburku, abych dodržel své slovo. A jeho matka mi připravila takové jídlo, že mi nemohlo být na svatební tabuli prostřeno lépe. Ale já tu nejsem, abych jedl, řekl jsem. Jsem tu kvůli tomu nemocnému dítěti. Ale sníst ten kousek koláče, to jsem tomu nemocnému děcku nemohl odmítnout. Když jsem se chystal dát si kousek toho koláče do pusy, přišel nějaký pisálek od novin, mladý mužík, který ještě nic nezažil a ještě nic neví. Ví pouze jedno, že umí psát. Ale to, co napsal, to si nemůže zodpovědět. Gröning u kávy a koláče. Položil jsem mu otázku, jestli snad on sám ještě nikdy nejedl koláč. Vidíte, ani to mi nedopřejí novináři. I to byste měli vědět, že nepřicházím kvůli jídlu. Ne, nic od nikoho nechci. Co chci mít, je a zůstane pouze nemoc. Za niž vám skrze Boží slovo zprostředkuji zdraví. V poslední době se objevilo tolik fám. Já sám se nenechám vyvést z klidu, protože vím, že tady působí lidé, kteří jsou senzace chtiví. Tak jako tady v Mnichově, a říkají, když dnes napíšeme nějakou nepravdu, můžeme ji zítra odvolat.
Dnes tak, zítra onak, jednou hod, po druhé čehý. Co všechno dělají s takovým malým člověkem, jako jsem já, je směšné. Když se tomu člověk snaží přijít na kloub, vypadá to úplně jinak. Stejně jako se tady lidé opovážili mluvit mým jménem, vydávat za pravdu něco, o čem nic nevím, jejich tvrzení neodpovídají skutečnosti. A pak si dovolí říct, o nic nejde, to se dá napravit. Nevědí o mě nic, jen to, co povrchně napsali lidé, jen aby vydělali peníze a nevyvolávali senzace. Oni nežili můj život společně se mnou, pouze si nechali vyprávět. Neustále jsem byl sledován, kolik šálků kávy, kolik cigaret. Byl popsán můj vzhled, ty dlouhé vlasy. Chtěli pouze vydělat peníze, to podstatné nepochopili. Není divu, že jsou takové problémy. Tak člověk ukázal svou pravou tvář. Utrpení druhého, utrpení jeho bližních, toho nezajímá. Předtím jsem řekl, že máte být dobrými lidmi. Tak jak tady všichni jste, dostali jste do ruky nějaké letáčky. Někteří je nečetli, ale většina ano. Jsou to lidé, co napsali, protože už se mnou nemohli dělat další obchody, neboť jsem jim vyhlásil boj a proto se ve vzteku staví proti tomu. A pěkně na tom vydělali. Pro mě za mě, ať si píší, co chtějí. Umím jim ale stručně odpovědět. Abyste mi správně porozuměli, plno z vás si asi řeklo, proč se ten člověk nebrání? Ne, nejdřív ať přijdou, nejdřív ať mluví, jinak přece nemohu nic dokázat. Odhalili se, a to je dobře, ať už napsali cokoliv. A já budu vědět, jak na tyto špinavce poukázat. Vždyť vy už jste četli ty plátky, také se jim říká zvláštní vydání, ale to mě vůbec netíží, naopak, cítím se díky tomu stále silnější. Bylo vynaloženo veškeré úsilí na to, aby mě tahali špínou. To ale nevadí, ničeho se nebojím, jdu přímou cestou. Chci pouze s každým člověkem žít v nejlepší shodě, ne v hádce a sváru. Ale že bylo vynaloženo veškeré úsilí, aby se šířila špína a zasela hádka a svár, to je zahanbující. Kdo mi v tom mohl pomoci, když někdo napsal něco proti takovému článku, tak Gröningovi nepomohl, nýbrž uškodil. Dobře míněno, špatně vykonáno. A chci to říkat stále. Dej sem ten článek, přestaň a nic mi neříkej. Nechci o tom nic slyšet. Neboť kdybych byl dnes poslušen lidí a slyšel všechno to, jak po mně házejí špínu a smetí, a neměl pro mě pochopení, ano, moji milí přátelé, tak bych se pod touto špínou, těžkou zátěží, již zhroutil. Ale nepopřál jsem tomu ani sluchu. Ani proto nemám slov, ani nepřijmu myšlenku, že bych se zabýval tím, čím se lidé zabývali. Co všechno lidé říkali zlého a čím vším zlým mě zasypali, zaházeli, kdybych se tím zabýval, tak bych dříve či později také tomu zlu propadl. Byl bych zlu vydán na pospas a nakonec bych tomu zlu ještě sloužil. Tyto pomluvačné články a tento brak,
který tisk dostal na veřejnost, proč, nač a kvůli čemu, to je mi také jasné. A to teď využiji a sepíšu v knize, proč musí tyto špinavci také existovat a o co jediného jim šlo, jen o kšeft. Pouze proto, že byli poslušní lidí a že propadli materialismu. Jsou mu vydáni na pospas, protože v něm, s ním a také pro něj žijí. Co ti to novináři udělali? Ne všichni, to si nedokážou zodpovědět. Nešlo to na můj účet, ale na účet nemocných. Není to má vina. Vy jste ty noviny četli, vy víte, co se proti tomu píše, a přece přijdete a věříte. Lidstvo se nenechá zastavit, nenechá se oklamat, vím to. Jinak byste také nepřišli. V březnu 1949 jsem byl jednou známou uveden k rodině v Hillsmanových v Herfordu. Měl jsem pomoci jejich synovi. Tak se stalo. Díky tomu udělal pan Hillsman velkou reklamu a tím se stalo, že se v domě a kolem domu Hillsmanových seběhl velký zhluk lidí. Uskutečnila se zde mnohá, dokonce spontánní uzdravení. Nejprve jsem vyhledal úřady zodpovědné za zdravotnictví s žádostí, aby pro mě iniciovali spolupráci s lékaři. Chtěl jsem se předem vyhnout všem nepříjemnostem. Úřady to ale zamítly. Naopak, byl mi předán písemně vyhotovený zákaz léčení. Ti, kteří hledali uzdravení a kteří byli shromážděni kolem Hillsmanova domu, během mé nepřítomnosti zorganizovali demonstraci a zaútočili na radnici. Starosta se tím cítil být nucen nechat si mě zavolat a dát mi k dispozici alespoň další 3 dny na léčení. Také jsem podnikl cesty do Hamburku, do Schleswigu a tak dále za lékaři, kterými jsem byl pozván, abych příležitostně svými návštěvami pomohl nemocným. V Hamburku to došlo tak daleko, že jsem od tamnějšího vrchního starosty dostal zákaz projevu, poněvadž Hamburčané připravili všechno, aby mi umožnili mluvit před 1000 lidmi hledajícími pomoc. V červnu 1949 jsem ze strany státu obdržel neoprávněně písemný zákaz léčit. Byl neoprávněný, protože ne já, nýbrž ono léčilo. Má vysvětlující slova, která jsem pronášel ke shromážděným lidem, kteří hledali pomoc, měla takovou důraznost, že to u mnohých přítomných, to znamená u lidí hledajících pomoc, kteří již byli lékaři prohlášeni za nevyléčitelné, vedlo k uzdravení. I tak se stane to, co se má stát, řekl jsem minulého roku v Herfordu, když jsem poprvé dostal písemný zákaz. To jsem dal na vědomí všem lidem hledajícím uzdravení, že jsem dostal písemný zákaz. Tehdy jsem řekl následující. Neexistuje žádný lidský zákon, který mi může zakázat něco takového, jako pomáhat lidem a uzdravovat je. Pro mě přichází v úvahu pouze jeden zákon, a to je ten pravý, boží. A když mě strčí do sudu a zakopají mě v něm,
I tak se stane to, co se má stát. A tak jsem neustále všude, kde se sešli lidé hledající uzdravení. Pořád jsem říkal to samé. Nebál jsem se říkat pravdu. Bylo mi jedno, kdo se mezi nimi nacházel. Nikdy jsem ale nemohl za to, že se lidé, kteří se nacházeli v této oblasti působení proudu, uzdravili. I tady to vždy záleželo na těch lidech samotných. Za mě může přijít 10 zákazů a ještě dalších 10. Potom se někam posadím a nebudu s nikým mluvit. A kde se lidé sejdou, tam se jim dostane pomoci a uzdravení. Kdo proti tomu chce něco udělat? Tady mi nemůže žádný lidský zákon zakázat, abych lidem pomáhal a abych lidi uzdravoval. Konám svou povinnost a dělám to, k čemu jsem celý svůj život cítil se být zavázán. Dal jsem vám na vědomí, že chci člověka vést k jeho víře, k víře v to božské. Nebojím se žádného člověka. A tak se stane, co se má stát. Ale jedno nemohu pochopit, že pokud člověk nejenže zamýšlí konat dobro, nýbrž je již i vykonal a dále celý svůj život konat bude, že mu něco takového zakazují. Jak nerozumné to přece je, že někdo, aniž by se přesvědčil, prostě zakazuje léčit nemocné lidi. Já jsem v minulém roce v Herefordu, když jsem obdržel ten písemný zákaz, dal všem těm, kteří hledali uzdravení, mnohé sebou na cestu. Zvědaví lidé, kteří přitom byli, mě nepochopili a nemohli mě pochopit. I dodnes stále existuje mnoho lidí, kteří mě nemohou chápat. Těm jde pouze o jedno dělat kšefty, ale k tomu se ještě dostaneme. Když jsem v Herefordu obdržel ten písemný zákaz, bude se to moci dočíst v mnohých brožurách? Bohužel já sám jsem neměl čas, ale vždy jsem věděl, co tam stojí. Nemohu za to, tak jsem řekl, že neexistuje žádný lidský zákon, který by mi mohl něco takového zakázat. Dokonce i tady, v bavorském státě, stálo v mnohých novinách, že mohu svobodně působit, protože to je vysloveně práce z lásky a že ještě není zákona, který by mi něco takového mohl zakázat. Jáne, já nejsem nic, Pán Bůh je všechno. Patříme k němu. Já osobně budu dělat všechno proto, aby přišel den, kdy mě nechají volně pracovat, pomáhat lidem. Svého času jsem mluvil s hlavním městským starostou ve městě Herefordu. Přeze všechno jsme dobří přátelé. Nemohl ale jinak, protože mu to lidský zákon tam předepisuje. Tímto byl nucen zakázat mi mé konání a působení, i když mi doslova řekl, musel jsem to udělat, ale přímo zakázat to nemůžu, protože se to stane tak i tak. V samotném Herefordu byla uzdravení jako na běžícím páse. Počítali se pouze vážně nemocní, lehce nemocní se ani nepočítali. A zrovna tak to vypadalo, což vám také není neznámé, na Trabnhofu. Odtamtud jsem podal důkaz, stejně jako z Herefordu a dalších jednotlivých měst, jako Hamburg a tak dál, že se uzdravení děla navzdory mé nepřítomnosti. Tak jsem od té doby, co jsem obdržel v minulém roce 1949 písemný zákaz, již nemluvil o léčení.
Já jsem ale lidem dokázal, že před nimi nemusím stát osobně. Dokázal jsem to v Hamburku, v Herefordu a v dalších místech a na Trabnhofu tím, že tam došlo k masovým uzdravením. I když jsem se zdržoval někde jinde. Nikdo z lidí, kteří tam byli uzdraveni, nevěděl, kde se nacházím. Jsem rád, že k vám dnes smím mluvit. Já chci zdůraznit to, co právě řekl předchozí řečník, že mám zákaz léčení. Ale tak to všechno nevypadá, neboť jsem přece doposud nevím, jak se mám vyjádřit, neléčil přímo, ale pouze mluvil o vyléčení a o tom, jak se nemocní lidé tady v tom mají chovat. Také zde bych při této příležitosti nechtěl opomenout ukázat vám cestu. To znamená, nemohu za to, že jsem tak nastaven, že pomohu každému člověku, který se nachází v nouzi či v nebezpečí, nebo kterého postihla nějaká nemoc. To znamená, ukážu vám cestu, jak přijměte takzvanou léčivou vlnu. Vůbec bych nemusel přijít, neboť mi právě bylo hlášeno, že i mezi těmi několika lidmi byla zaznamenána silná reakce. Kdybych vám chtěl vyprávět o všech těch uzdraveních, jak dennodenně dostávám zprávy o tom, jak a jakým způsobem se nemocní lidé opět uzdravili, já sám se tomu nedivím, protože to pro mě není nic neznámého. Jen pro lidi to není opravdu pochopitelné a proto chci vynaložit veškeré úsilí, abych člověka poučil, to znamená, abych mu ukázal cestu, na co si má dávat pozor. Já sám se přece nemusím nikoho dotýkat. To jsem ještě nikdy nedělal, že bych někoho nemocného nějak ošetřoval. Předesílám i zde, jako vždy, že mi opět podstrkují ten zákaz léčení. Ale tam, kde je nouze největší, tam je Pán Bůh nejblíže. A také vy byste si neměli nechat ujít své štěstí, když jsem ještě zvládnul to, že vás tady alespoň zdravím. Já vždycky přicházím ve správný čas. Jen musíte vědět, pro co jste přišli. Svou cestu, kterou jsem šel a kterou musím jít i dál, znám. Nyní je to zcela na vás. Doposud to ale bylo vždy tak, že když za mnou přišli lidé, nemocní lidé, že z velké části obdrželi pomoc. I bez toho, abych byl na tom místě, kde se tito lidé nacházeli. A to by vlastně mělo ostatním stačit, aby řekli, zákaz, který ještě platí, je neoprávněný. Nemůžeme to zastavit, neboť kolik nám vypočítat uzdravení, kde jsem já byl nebo nebyl přítomen. Jen velmi krátce poukazuji na to, že v Herefordu, stejně jako na Trabnhofu, došlo k masovým uzdravením na dálku. Já jsem tam přece vůbec nebyl. Vy všichni musíte vědět, proč jste sem přišli. Dávám vám na vědomí, že mám zákaz léčení a říkám k tomu, že neléčím já, ale že to jde přes mé tělo a to, co z něj vychází, to jsou léčivé vlny, které můžete přijmout jen tehdy, pokud se proti tomu dobrému, tomu božskému, nestavíte, pokud víte, na čem to zde závisí. Pokud se někdo zeptá, zda jsem uzdravoval, potom řeknu stejně jako předtím. Já ne, to jsem ještě nikdy neudělal.
Já jsem jen správně rozdělil léčivý proud. Tam, kde jsem viděl, že je to pro tělo v pořádku, že je schopné přijímat, tam tělo ten proud obdrželo. Po léčení ani stopy. Já nikdy. Respektuji každého lékaře, který si zachoval svou lidskost, který se staví k lidem jako k člověku a který se čistým svědomím snaží pomoci. Vůči chirurgům mám respekt. Jsou to často opravdoví umělci, když zraněné opět se šijí a tak některým lidem vrátí život. Dávám vám na vědomí, že mnozí lékaři jsou ochotni spolupracovat na tomto velkém božím díle. Po mnoho let se světový tisk zabýval mými uzdraveními, která to mohu otevřeně přiznat. S pomocí boží síly vedla k úspěchu. Lékaři, kteří proti mě bojovali a kterým jsem dal příležitost, aby se sami přesvědčili, jsou dnes mý přátelé. Chci vám zde hned představit jednoho lékaře, který ke mně před pár dny přišel a požádal o pomoc pro své pacienty. Jemu jsem pomoc již poskytl a jeho blížním jsem pomohl na dálku. Nikdy jsem nebyl nepřítelem lékařů a nikdy jim nebudu. Spolupráce s lékaři, kteří pociťují svůj zodpovědný úřad jako poslání, kteří neúnavně hledají všechny možnosti, kteří slibují svým nemocným uzdravením, je pro mě vážnou příležitostí a všude tam, kde se uskutečnila s čistým srdcem, prokazovala ty nejlepší výsledky. Uvítal jsem, že ke mně lékaři našli cestu. Existují zde lidé, kteří jsou skutečně na dobré cestě. Tak jak jsem to dělal v malém, tak to chci ode dneška dělat ve velkém. Důvod, proč jsem vůbec zůstal v Německu, i když mi v sousedních státech nabídli jistou pozici? Bez ohledu na to, kam jdu, bez ohledu na to, kde stojím, je to všude stejný obrázek. Každý hledá pomoc, každý hledá uzdravení. Nechci tím říct, že by lékaři, kteří možná udělali všechno, jen aby vám pomohli, byli špatní. Ale té pomoci nebyli schopni. Ne, lékař také udělal, co mohl, aby všem přinesl pomoc, kterou očekávají. Lékaři se k uzdravení vydali, abych tak řekl, technickou cestou. A já jsem pro přirozenou cestu. K tomu mě přivedlo pevné přesvědčení, že technická opatření sama o sobě nestačí. Nikdy o lékařích nebudu smýšlet špatně, protože oni ze svého hlediska zkouší všechno, co jim jakožto pomocný nástroj dává naději na uzdravení. V tomto pozemském životě jsem viděl velkou nouzi a velké utrpení. Viděl jsem, jak lidská těla byla vystavena velkému trápení. A vnímal jsem, že lidé vyzkoušeli všechno možné, aby jim pomohli. Mé přesvědčení jde tím směrem, že jen zřídka by člověk byl schopen některého z bližních toho zla zbavit. A je to pouze tím, že on, člověk, již nedokáže věřit a že svou profesi považuje za důležitější. A na druhé straně všeteční lidé, kteří něco slyšeli, ale ještě nikdy nic nezažili,
kteří se jen chtějí dělat důležitými tím, že doporučí svým bližním, aby zkusili tohle nebo ono. Obojí je však správné, působení vědy i boží působení. Obojí má také úspěch. Já mám ale často úspěch tam, kde ostatní již úspěch nemají. Protože ze strany vědy již všechno zdají. To je také důvod, proč mě mnozí vyhledávají. Také jsem se v minulém roce 1949 dal po dobu 10 dnů k dispozici lékařům z Heinbergu, abych je přivedl na cestu a abych jim ukázal, že je tímto způsobem a postupem přece jednodušší, jak člověku pomoci a uzdravit ho. Nemocné, které lékaři předem klinicky vyšetřili, jsem neviděl. Nechtěl jsem a ani jsem je vidět nemusel. Pouze jsem tyto dva lékaře poprosil, aby lidi, které hodlají na klinice vyšetřit, napsali na lísteček a aby předně napsali pořadové číslo. Nechci vědět, koho si objednali, ani jaké lidi hodlají vyšetřit. Pouze jsem poprosil, aby mi to pořadové číslo telefonicky sdělili. A když jsem na tato číslo obdržel, tak jsem, jak jste již v mnoha brožurách četli a můžete číst ještě dnes, popsal symptomy. Já jsem ty symptomy dokonce namluvil na magnetofonovou pásku. Ani v Heinbergu lékaři nevycházeli z úžasu a mohli to pouze 100% potvrdit, neboť to nelze popřít. Stejně tak i s uzdraveními. I tady mi řekli, nechceme, aby vyšlo najevo všechno, jinak se naši kolegové příliš vylékají. Z Heinbergu mi vzkázali, pokud tento krok uděláte, tak můžete volně pracovat. Potom už nebude nikoho, kdo by vás ve vašem konání a působení vyrušoval. Tento slib byl ale porušen. Já se tomu ale nedivím. To je typický člověk. Profesoři, kteří nebyli pro, ale proti tomu, mi řekli, chci vidět zázraky. Řekli, to umíme také lidi uzdravit. Pouze jsem položil otázku, kde ti zdraví lidé jsou a proč tedy nemocní nebyli vyléčeni. Ne, chtěli vidět, že řeknu jednomu člověku, kterému chyběla paže. Raz, dva, tři, paže, ať je zase tady. Takové zázraky chtěli vidět. Nechci tím říci vůbec ne, že bych tady tím chtěl na lékaře nadávat a házet na ně špínu. Ne, jsou a zůstanou to mý přátelé, neboť oni všichni tady v tom spatřují své povolání ve víře, že mohou pomáhat lidem. Ale i mezi lékaři existují jednotlivci, kteří věří, že se mohou prosadit. Věří, že jim malý Gröning může vzít obživu. Ne, jsem pevně odhodlán jim k tomu ještě něco přidat. Mou nezištnou oběť, totiž pomáhat lidem, tu mi nikdo neusnadňuje. Také mě často a rádi staví před soud. Toto tkví dle mých znalostí pouze v tom, že zaprvé lidé již nic nevědí o přirozených božských silách a ani na ně neumí věřit. A za druhé to také již ani nechtějí, protože propadli svým metodám a pokusům a protože to také nestrpí, aby je někdo, kdo mi jimi nebyl vyškolen, svým konáním je předčil. Všem těmto lidem, co nic nevědí, neumí a nikomu nic nedopřejí,
Byl doposud dobrý každý prostředek, aby mě ponížili tím, že mě nařknou z provinění proti zákonu o léčitelství.